Vážení a milí občané, občané města Karviné. Rok s rokem se sešel a my půjdeme 10. a 11. října k volbám do zastupitelstva města Karviné a jako obvod 75 do Senátu. V minulém období se nám řada věcí povedla. Udělali jsme zateplení a vyměnu oken Hazelgarské haly. Udělali jsme, nebo ještě děláme, revitalizace hřišť u základních škol. Staráme se o naše přestarlé občany v domově důchodců. Děláme, nebo zachránili jsme kinocentrum a udělali jsme jeho modernizaci. To všechno už ale je za námi. Dali jsme si do budoucna krásný volební program. Tento volební program zas a opět bude zaměřen pro nás, pro občany. Chceme po 25 letech s konečnou platností dodělat otázku obchvatu města Karviné. Budeme chtít dále pokračovat v modernizaci našich škol, školek. Budeme podporovat obě dvě nemocnice v Karviné. Chceme zas a opět udělat více parkovacích míst v Karviné a další. Ovšem toto neuděláme bez vás. Pokud chcete ten náš ambiciozní program, který máme, aby se stal skutečností, podpořte nás ve volbách. Přijďte a volte do zastupitelstva města v Karviné číslo 5, to je Komunistickou stranu Čech a Moravy. Volte zas a opět číslo 5 kandidáta do Senátu soudruha Tomáše Galíka. Děkuji vám za pozornost.